pádla jedem. Já někde tam, jak jeden stánek, tak tam bych to zaparkoval. A já jdu z vody, do vody. Lukášku, zůstaň sedět. Dobrý, paráda. Hezký, Joši, to bylo super tady, ne? Je dobrá? Sušenka, je dobrá? Na Ameriku. To nevadí, stačí směr. Sedek! Sedek, zaber! Jak jsme to svítili, tak já si takhle hodně seděl. Ale takhle to nebude vidět. Já nemám čeho. Tady to chce. To není prdel, ty vole, na nějaký větší už nevím. To je všichni? Počítejte se. Pádlovat borci už, na velikých jezech. A jedem. A naplno, a je. 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. A ještě nebyl ve vodě. Ještě jeden pokus. Teď. Hele, musíš. No a 3 a jedem. Teď. Jo, teď? Tam teď. Aby nepadal na barel, víš? Jo, tak jedem. Musím otočit a jak půjdeme prdolou dozadu, tak zabereme dozadu a tam je dopředu. Víš? Pravice. A můžeme ještě teď. Dozadu, Revers! Držte se dole, jo? Sedni si, Lukáši. Super. To musíš umět. Tak co, jdem, borci? Jo! Tak jdem na to? Jo! Jsme tady, už na něho najíždíme. Zaberem? To schovej ten foťák. Už jsme tady. Už skoro. Už jsme tady. Skoro. A už padáme. Začíná to. Ještě jednou. No teď už jo.
Tak jdete do vody nebo jdete? Já jdu. Já ne. Počuju boží. A tady ten nejde. Klíště. Šup klíšťáku. Jo, modrá, tam. Taková ta, vidíš, jo, tam? Ta velká. Tady do vody. Já vím, a dá se na ní jít, nebo nedá? Tamhle zelená je. No, jak zelená, jaká je? A dá se na ní jít do vody? Ne, to je soukromý pozornost, to je někoho. Tak jo. Tak počkejte, tam jde kánuj. A jedem. No. Jo. A držet se, jo, pak pádla nahoru, pádlistí. Asi pádla do lodi už, to už vás unese. Jo. Honziku, do lodi sednout. Do lodí. Jo, tam dole musíš zabrat hnedka. Juro, musí dole zabrat.